Slováci. Express Ringy R18 společnosti České dráhy ze směru Veselí nad Moravou přijede ke druhému nástupišti na čtvrtou kolej západní část. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov. Pravidelný odjezd 9 hodin 27 minut. Pozor, hlásím změnu koleje. Zpožděný rychlík číslo 3892 Slovácký Express Ringy R18 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová, který dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov, přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Pozor, hlásím změnu koleje. Zpožděný rychlík číslo 3892 Slovácký Express Ringy R18 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová, který dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov, přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vážení cestující, zpožděný rychlík číslo 3892 Slovácký Express Ringy R18 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov. Pravidelný odjezd 9 hodin 27 minut. Thank you.